Tak čau, my vás tady vítáme. Rychle se představím, já jsem David Sumara, všichni mě znají jako Sumec, to je moje přezdívka. Mám 23 let a trénu už skoro 5 let. Já jsem Vojtěch Pajkl, přezdívají mě Artasan, skáču taky už to bude 8 let plus minus. No a dneska pro vás máme připravený trénink, na kterém, respektive před kterým, vám sdělím ještě pár věcí, a to bude třeba bezpečnost. Jo, není to standardní trénink, na který jste zvyklí, není tady 10 lidí, 20, jsme tady sami dva, jsme v kanceláři izolovaně, vy jste možná doma izolovaně, což mění to prostředí, to znamená dávám pozor na futra a tak dál, znáte to i z tréninku. Jo, dávám si pozor na ty věcičky. Tak, přesně. Jinak tréninky budeme střídat, protože už je možnost chodit na sportoviště venkovní, takže můžete využívat i workout hřiště, a nebo nějaké parkourové hřiště, pokud máte ve městě, nebo nějaké dětské hřiště. Takže budeme střídat tady tyhle dvě věci. Když to budeme dělat jakoby v kanceláři, většinou tady, tak to můžete jít přímo s náma ten trénink a normálně se přidat. Já to pojedu většinou s váma nebo Vojta. Takže můžete jít přímo, jakoby, přímo prostě pustit si na screenu, na YouTube pořádně, cvičit a jít s náma. Má to trošku takový háček, že my vás jakoby u toho nevidíme, takže pokud se vám to třeba nebude dařit, tak potom na konci videa nebo v průběhu napište fakt komentář, prostě ne, mi tady tohle, nebo nejlepší by bylo úplně natočit prostě video, jak to děláte a pošlete nám to třeba na e-mail nebo na Instagram, záleží, kde máte prostě přístup. Jo, my vám budeme odpovídat určitě na každý dotaz, takže když se vám to nebude dařit, tak určitě pište. Tak ještě malinký dodatek pro vás, pro rodiče. Pokud můžete, tak zůstaňte při tom tréninku s dětmi, ať na ně můžete dohlédnout, protože my to momentálně nemáme jak zařídit. Jo. Což je vlastně předešlý bod. Přesně. Tak, a už se pomalinku vrhneme. Takže hlavně bezpečnost doma, nebo prostě venku, ať se nic nestane, protože my tam nemůžeme u vás být, takže když se nebudete na něco cítit, tak to určitě nedělejte. A tak, dobrý, tak jo, tak přesuneme se k prvnímu tréninku, dnešní trénink bude se mnou a zaměříme se dneska na variace precizu, zopakne trošku preciz, dopady rychlosti a půjdeme na to. Tak. Vojta bude kameraman. Tak jo, takže první věc je, že se spolu rozehřejeme, pustíte si klidně nějakou hudbu a budeme takhle poskakovat na místě. Jo, takže skočíme na místě a snad jdu vidět celý. Vojto, jdu vidět celý. Já to hned zjistím. No, kousek dál, pojď. Tady jdeš vidět nádherně celý. Super. Tak na jedné noze. Dělejte to na něčem tvrdé normálně. Na druhé noze. Hlavně to nezapíne žádnou chybu. Dobrý, střídám nohy, běžím na místě. Teď běžím doleva. Doprava. Dobrý. Běžím pořád. A vaším úkolem teďka bude co nejrychleji zareagovat a udělat to, co děláme a to, co vám říkám, jo? Jdu dolů. Nahoru. Doleva. Doprava. Nahoru. Dolů. Doleva. Dolů, doprava, tak jo, druhá věc, děláte jenom to, co dělám já, to, co dělá moje tělo, když zvednu ruce, zvedáte taky ruce, jo, takže běžím, nahoru, dolů, nahoru, dolů,
Dolů. Doprava. Doleva. Dobrý. Tak, třetí level. Budete dělat to, co vám říkám. Jo? Neděláte to, co dělám já, ale to, co vám řeknu. Když řeknu, zvedněte ruce, tak je zvednete, i když je nemám já nahoře. Jo? Takže běžím. Nahoru. Dolů. Je trošku těžké, že teďka? Jdem do klíku. Udělám 10 klíků. Jestli děláte klíky, tak já stojím teďka. Když se můžete postavit klidně. Ne, vlastně ne, že? já jsem zmatený, já to většinu udělám naopak. Ne, jestli jste udělali 10 kliků, tak jste to udělali správně, no. Pořád běžím, jdu dolů do dřepu a mám třeba 5 výskoků posledních, no. Parada. Tak jo, jsme lehce zahřatí a přejdeme na druhou věc a to je, že zopakneme dopad. Možná Vojto, jestli to vemeš a dáš to blíž trošku ke mně. Určitě. Tak jo. Dopad. Dopadáme tak, ať máme nohy nějak u sebe. Můžete je mít úplně u sebe, když je to nějaká fakt úzká překážka, ale většinou ty nohy jsou nějakou mezerou. Jo? Dopadám na špičky, to vás znáte, paty jsou lehce ve vzduchu. Jo? A tuhle část. Jsou rovně, nedávám nějak tak ani tak, taky jsou úplně stejně srovnané. Jo? Kolena pokrčené, nesmí být pokrčené moc, jo? Jsou nějak v takhle v 90 stupních a narovnané záda, jsou tam nějak takhle zhrbený. Jo? Tak. Takže výskok, pěkný dopad, zopakneme teďka 10krát, takže udělám výskok, dopad, výskok, dopad a 10krát takhle vyzkouším. Ono spadlo, jo? Ještě ruce. Ruce slouží na balans, takže když padám dopředu, dám ty ruce dozadu, balancuju. Taky měl bych u toho dopadu nějak chvilku zůstat, abych měl kontrolu nad tím dopadem. Super, tak. Druhá věc. Vezmu si nějakou překážku. Buď to něco tvrdého, pokud máte třeba švédskou bednu, tak si můžete říct švédskou bednu, pokud nemáte doma nic takového, tak může využít třeba něco měkkého, nebo měkčího, měkkého. Něco třeba podobného jako mikina, já třeba se vezmu mikinu a můžu použít rukav jako dopadovou plochu, jo, je to tenké, můžu na to skákat, jo, trošku to klouže, ale musí dávat bacha. Takže najdu si něco fakt na dopad, něco úzkého nebo něco s hranou, hlavně bacha, ať se to nějak nevyvykla, jo, musí to být stabilní, jo. Třeba žiněnka je stabilní, to je taky stabilní. Tady taky, víceméně. Tak úkolem bude teďka skočit na tu překážku, na mikinu a zůstat na ní, na té hraně. Zase ustát to, jo? Vy, co mě neznáte, ustatí většinou říkám tak, že to není prostě 3 sekundy, ani prostě 10 sekund. Není to o čase, je to spíš o kontrole. Jo? Když tam dopadnu, musím nad tím kontrolu. Teďka mám kontrolu, jsem zpevněný, nehybu se, mám kontrolu. Když tam dopadnu, budu dělat tohle. Můžu to dělat klidně 10 sekund, ale není to ustátí. Jo? Takže fakt mít pod kontrolou ten dopad. Takže tak. Takže úkol teďka 5krát udělat precis na nějakou překážku.
a ustát to pěkně. Jo. Já už jsem to dělal třeba dvakrát, takže po třetí. Jo, jestli náhodou někdo nebude stíhat, klidně si pauzněte video. Super. Tak jo. Dáme chviličku pauzu, napijeme se. Tak jo, jsme napití a přejdeme teďka na dorozhýbání, takže trošku se rozkroužíme to, co budeme používat. Jo. Dáme lehce zápěstí, to moc používat nebudeme. Naopačně, tam ale když budete padat a dávat tam ruce, tak klidně se může stát, že to zápěstí použijete. Tak, lokty. Logo můžu toho. Teď je ruce nahoru dolů. Jinak já už vám to prozradím. Variace precizu budeme konkrétně dělat. Preciz 360, takže s brutem. A potom o nějaké stupně, takže mít než 360. Takže 180, 90. Tak podřepnu, otočím si dole doprava. Super, panev. Na druhou stranu. Prý, si postavím na jednu nohu. Kroužím v co největším rozsahu. Snažím se nepadat na druhou stranu. Druhá noha. Na druhou stranu. Dobrý, teďka kolena. Mám si zase nohy u sebe. Půjdu takhle dopředu, dozadu. Postupně zvyšuju ten rozsah, takže do níž a níž. Tady můžu takhle tkulku dvě lehce. Ráda. Poslední věc, kotníky jsou asi nejdůležitější pro dnešek. Na druhou stranu. A druhý kotník. Na druhou stranu. Tak jo. Takže začneme teďka trošku rotovat. A tak jsme dělali na rozcvičce ty skoky doleva doprava. Většinou jedna strana je pro vás přirozenější. Jo? Zjistíte to tu stranu tak, že prostě vyskočte a otočte se. Na kterou stranu se budete točit líp, tak pro vás je asi přirozenější. Pro mě je to doleva, ale zvládnu i doprava. Jo, ale radši skáčet takhle doleva. Takže vyzkoušejte, která strana je pro vás v pohodě. Pro mě třeba ta pravá je trošku těžší. Jo? Že tam mají ten dopad, trošku vypadá hůř. A začneme asi s tou stranou, co vám jde líp, ta rotace. Pak to můžete ten stejný princip jít na tu stranu, co vám jakoby jde líp. Tak jo. Pojď za mnou. Takže, postavíme se k té překážce, kterou jsme používali. Teďka hodně doporučuju, ať ta překážka je širší. Jo? Že když nemáte něco širšího, jako tady třeba tohle, kdybych tady měl něco podobného, tak na to určitě ze začátku nebudu skákat, jo? Protože je to hodně úzké. Takže něco širšího, klidně nějakou tu mikinu nebo nějakou pásku si to nalepte na zem, hlavně nějakou barevnou, ať tam nemáte žádné barvy na zemi potom. Takže klidně nějakou pásku kobercovou nebo něco takového. A ať máte fakt nějaké místo na dopad. Jo?
Tak. Začneme teda s tou rotací, jo. Prvním úkolem je být si jistý v té rotaci. To znamená správně vyskočit, vyrotovat a dopadnout na místo, kde jsem se odrážel nejlépe, jo. Takže se někde postavím, klidně třeba na tu překážku, ať vím, jak se mi to točí, jo. Jdu hop. No, teď jsem zjistil, že jdu třeba víc doleva, jo. A snažím se fakt dopadnout na skoro stejné místo, jo. Já bych ten dopad mít pod kontrolou, jo. Končím, dopadnu. Jo. Ten dopad je trošku širší, že ta rotace mám tam vlastně... Pomáhá v pohybu, nebo jak... No, jako nepomáhá vlastně. V pohybu, spíš vám jako škodí, že když dopadli tak, tak začnete padat, jo. Že ten dopad doporučuju na větší šířku, jo. A kdybych dopadl takhle, tak začnu padat, jo. Tak ta rotace mě vyhodí pryč, jo. Takže ten dopad, já třeba osobně mě mám trošku širší. Tak, teďka zkuste se postavit těsně na tu překážku a jakoby se lehce odrážet dopředu a dělat tu rotaci. Jo, když můžete fakt úplně kousíček, jo. Se připravím a snažím se dopadnout na tu hranu zase. No, jestli mi to jde, můžu jít trošku dál. Jo. A tak dál pokračuju. Jestli už někdo má třeba zkušenosti s tímhle, tak můžete fakt se snažit skočit větší dálky a postupně to oddalovat. Jo? Jak ten pohyb vypadá tak, že jdu nejdřív precis, ale potom se otáčím teprve. A třeba ze začátku jsem měl problém s tím, že jsem dělal precis 360, ale letěl jsem třeba metr vedle. Jo? Jsem třeba skočil, ale letěl jsem úplně vedle. Jo? To se dá napravit tím, že jdete fakt blízko a snažíte se fakt jít rovně. Jo? Potom z té dálky fakt jít můžete skočit dopředu, až potom se točit. Jo? Trošku těžké, ale tu energii musíte dát dopředu. Jo? A letíte rovně. Jo? Takže tohle precis 360 určitě vyzkoušejte doma, třeba 10x, co nejvíckrát dokážete. Snažte se dopadat na tu hranu, snažte se třeba z větší dálky zmenšit, třeba si doškálovat, klidně na něco užšího, jestli už se trefujete, jo. Třeba tady bych šel teda teďka, hop, vím, že se tam trefím, nebo fakt ještě něco užšího, což je trošku riskantnější trošku, ale tak, hop, jo. U toho dopadu je to fakt těžké, protože tam je ta rotace. Když skáču dopředu, tak je to, že můžu spadnout dopředu, dozadu, ale u rotace mě to ještě točí, takže můžu padat doleva, doprava. Takže tak, vyzkoušejte třeba 10x a pauzněte si video teďka, vyzkoušejte to a pokračujeme dál. Tak, druhá varianta, kterého budeme zkoušet, tak je precis s minivrutem, s nějakým 90kovým, 90 je jenom o tolik. To znamená, že skáču na překážku, která je rovně naproti mě. Jo, vypadá to tak, že skočím a dopadám vlastně bokem. Jo. Je to hodně použitelná věc, když máte nějaké místo a skáčete třeba přes roh nějaký, že tady třeba nějaké okno a jestli musíte skočit do okna, takže když skáču, čup, tak je tam tady ten skok. Ten skok je o dost jednodušší než 360 a je to, že skočím a pak se snažím rotovat vlastně to tělo na tu stranu, kde potřebuju. Jo? Není tam asi zase nic prostě těžkého, než přijít, zkusit si to z menší vzdálenosti, pak jít dál. A tak dál. Důležitá věc, která vám tady toho bude pomáhat, tak je nakloňovat se na tu stranu jakoby tělem trošku. Protože ta energie jde dopředu a pak to tělo jde dopředu taky. Jo? Takže být tam více v náklonu toho dopadu a pak dopadnout a lépe se to potom ustává. Jo? Že když skáču, to zkusím povědat, to odsaď, když skáču na tohle,
tak se tam trošku vyhnu, jo? Jdu šup. Jo, byl jsem tam trošičku v záklonu menším, takovém. No, protože pak mi ta energie dá dopředu. Takže trošku být takový vzadu. Zase to trošku rozhazuje jako u toho 360. Mm, přesně tak. Trošku to vyhazuje tím směrem. Jo, já kdybych nic nedělal, tak letím pryč. Jo, takže trošku letět v náklonu. Takže tohle zase vyzkoušet pětkrát na každou stranu. Takže jak vám to půjde, hop. Nevím se to ustávat, taky můžete využít nějakou překážku zase. Šup. Hop. Pěkný dopad. A pětkrát na každou stranu vyzkoušejte, jo? Takže teďka máte na to čas. Tak jo, přejdeme na poslední tip, který vám budu ukazovat dneska, a to je Precis 180, takže otočka jakoby jenom o polovinu těla. Dá se to použít, ale minimálně, většinou to použijete, když chcete třeba skočit do nějakých salt nebo něco, když chcete třeba přidat backflip 360, tak uděláte šup, šup. A nemusíte to jako ustávat, ale taky se to dá použít k tomu, že když skáčete na něco šikmého, to si hnedka ukážeme, když tu překážku dám tady a skáču na něco šikmého a potřebuji se odrazit zase někam dál, tak udělám šup a použiju tam ten vrut, jo? Takže použití je taky takové. Tak když se to dá udělat úplně o rovnou stěnu, jo, když skáču třeba odsaď, snad to teďka nepodjede, já to dám trošku šikmější. No. A když chci třeba odrážet, můžu dělat tady tohle, ale další varianta je šup. Jo? Takže takhle, k použití. A přejdeme teda na to. Ten dopad je hodně technicky těžký, špatně se to ustává, protože tam máte tu rotaci a ještě musíte zůstat na tom místě. Jo? Takže teďka zase skočím, dělám rotaci. Jo? Doporučuji většinou mít tu těžiště dopředu, než dozadu. Jo? Protože ta energie jde dozadu a když budete mít ještě těžiště vzadu, tak budete padat. Takže spíš padat dopředu to préca. Takže skočím, šup a držím, jo? K vysvětlení zase, vyzkoušejte prostě z menší vzdálenosti, hop, potom pokračujte z větších a tak dál. Pokud je to pro vás jednoduché na zem, tak si zkuste zase nějakou vyvýšenou plochu, třeba tady tohle, ten dopad vyvýšený by už byl hodně těžký třeba, jo? Takže skočím. No, tak je to dost těžší. Takže vyzkoušejte buď to na něco, co máte na zemi, nebo doporučuji třeba, jestli půjdete ven někdy teďka na procházku, tak na patník určitě. No, patník je úplně super věc na trénování tady těch věcí, protože to je nízko, je tam relativně malá šance na to se zranit a můžete si to ozkoušet. Tak, teďka ještě takové rady k tomu, jak třeba překonat venku. Jo? Venku třeba většinou máte nějaké vyšší zítky a je to fakt jako docela strašidelné skočit s brutem ještě na nějakou plochu, která třeba úzká. Já jsem třeba zkoušel tak, že když jsem měl třeba nějaké dvě překážky, třeba tu Simonu teď třeba tady, když jsem měl třeba dvě překážky a byla tam nějaká díra mezi mnou, a bál jsem se udělat rovnou 360 otočku, tak se dá pěkně pohrát s tím, že začnete zmenšovat tu rotaci. No, začnu jít takhle třeba, skočím, potom můžu udělat třeba úplně pozadu, hop, pak můžu ještě víc trošku, že se vytočím, šup, půjdem se za ramenem, hop, pak trošku na změnu, můžu jít třeba na 180, jo, můžu tam přidávat ty stupně, jo, trošku víc. To už byla 360. Ale a
asi chápete, dávám tam prostě víc do toho, do té otočky, jo, za začátku začnu mě ničím, fakt čím jsem si jistý a postupně jdu na větší a větší skoky, jo, větší rozdací. U toho patníku pěkně se dá využít, že fakt se postavím a snažím se do toho skákat, jo, takže tak. Tohle bylo asi k těm vrutům, jakoby z místa. Dáme si ještě takový bonus, a to je Running Precise 360, který je trošku jiný než u těch dalších typů, jo? Tak, Running Precise, odraz z jedné nohy s rozběhem. Když dám Running Precise s nějakým vrutem, tak když běžím, tak před tím odrazem se jako připravuju už ruce, a pomáhá mi tam ten kop nohy do té rotace, jo, trošku s bokem, že tam nejdu rovně, ale kopnu i bokem a to mě začne točit, jo. Zase si to vyzkouším klidně na malou vzdálenost, udělám šup, hop, a postupně to oddaluju, jo. Že postupně to může třeba dopadnout tak, že jdu šup, hop, jsou skleničky. Pak dopatrně je teďka doma, když děláte tady tu věc, ať nic to nerozbijete, dávajte na sebe bacha. Radši to vyzkoušete třeba venku na trávě nebo na zahradě, jestli máte doma zahradu. Jo? Takže fakt opatrně, tady tohle vás bude házet ještě víc do těch rozdělotací, je tam hodně energie, že dávajte fakt bacha. Tak jo? Tak já si myslím, že tohle je pro dnešní trénink vše. Dáme na závěr teďka takové krátké posilko a stretching. Posilko dáme na břicho, protože na rotace je hodně důležitá jakoby mít zpevněný kor před těla. Klidně se ještě zase napít a půjdeme na to. Tak jo, tak jdeme na to posilko, pojedeme tři cviky. První cvik, sednu si na zem, narovnám nohy, dáme do vzduchu. Tady tohle je těžší provedení, když si skrčím nohy, tak je to lehčí. Takže uvažte podle sebe a jedu 10krát, jo? Každý cvik. Jedu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druhý cvik je, že dělám dřep vlastně s rotací 360. Pokud neumíte 360, tak zkuste 180, jo? Trošku lehčí variace. Jo, tady pojedeme 5 dřepů na levou, 5 dřepů na pravou, jo. Dřep, 1, teď doprava, 2, 3, 4, 5, 6, trošku těžké, 7, 8, 9, 10. Tak, trošku na hlavu, takže opatrně. A třetí cvik, jedu 10krát, že si lehnu, podepřu své lokty. Jestli máte hrázdu, můžete to dělat tady ve visu, že ležím. A důležitá věc je narovnat nohy a budeme vytáčet, jo. Spevněné břicho. Ty nohy vytáčím. 1, 2, 4. Deset. Tak jo, tohle pojedeme celkem 3krát, takže můžete jít na to. Tak jo, pokud máte zvládnuté posilko, 3krát tady tyhle cviky, tak přejdeme na takový oddychový program, kdy se budu snažit trošku zůstat na místě, trošku sklidnit to tělo. Takže postavím se na jednu nohu a vyzkouším teďka zavřít oči na chvilku. Snažím se pořád zůstat na té jedné noze. Jo? Takže zavřu oči a snažím se balancovat. Jo? Taky důležitá věc, zpevnit to tělo. Když tam budu uvolněný, tak bude trošku těžší. Dobrý, vyměníme nohu, jdu na druhou nohu.
Zavřu oči. Balancu. Dřepu. Kdo nezvládne hluboký dřep takhle mít s patama na zemi, klidně si dejte pod paty něco, jo. Jestli to fakt nezvládnete, dejte si něco pod paty, je to trošku lehčí, jo. Až tady zase zavřu oči a chvilku v tom vydržím. Dobrý, tak přijdeme teďka na závěr, a to je protažení a hlavně se vrhneme na nohy, které jsme používali, trošku na břicho a trošku ruce. Jo? Takže postavíme se, začneme cvikem, kdy si dám jednu ruku nahoru, skrčím, vytáhnu triceps. No, z tréninku asi známe, že se snažím spevně na břicho, a tlačit jakoby hlavu dozadu a snažit se jakoby tu ruku dát co nejvíc jakoby do prostřed a dozadu. Vyměním ruku. A fakt důležitá věc, až se tam neprojíbáte, fakt spevněně. Teďka spojím si ruce na zády a snažím se ty ruce dát se nejvíc dozadu. Zase nějak se nepředkláním ze začátku, ale jsem rovně. Tlačím. Tak, teďka se u toho předkloním a snažím se ty ruce dát zase co nejvíc dozadu. Super. Tak přejdeme na břicho. Lehnu si na břicho a snažím se zvednout vlastně hrudník nahoru. Jo? Neměl bych zvedat pánev je na zemi. Jo? Takže se narovnám, měl takovou kobru. Taky důležitá věc. Nemám ramena zapadlé a snažím se těch ramen vytáhnout. Přejdeme na nohy. Nohy si dáme před sebe. Narovnám se, můžu si klidně podepřít rukama a snažím se hrudníkem jít co nejvíc dopředu. Jo, špičky nedávám dopředu, ale k sobě. Já bych cítit tady tah dole pod kolenem. Někteří i tady. Se uvolním, zhrbím záda, snažím se jít co nejdál. Jo? Někteří z vás můžou mít problém se dostat jakoby ke špičkám, jo? Někteří úplně v pohodě. A většinou času se snažte držet tím, co to nejde, v nějaké pozici, kde vás to tahá ze spod, ale vydržíte to a zkuste to prodýchat, vydržet tam třeba 30 sekund. A s každým výdechem zkuste jít dál a dál. Bude to tahat, ale abyste měli jakoby ten rozsah nebo méně zkracené ty šlachy svaly, je důležité vlastně to protahovat postupně. Jo? Takže když vám to nejde, nesoufejte, klidně ze začátku prostě budete tady, s každým výdechem se dostanete dál, další den třeba budete, nebo další prostě trénink budete takhle, pak se posunete zase dál, jo? Chce to svůj čas, tady tohle. Jo? No, zase kdo se dostane tady, tak můžete jít úplně tak, že se dostanete hlavu třeba co nejvíc dopředu. Jo?
Tak jo, teďka přijedem na bok, lehnu si, skrčím vrchní nohu, srovnám kolena a snažím se tlačit pánev dopředu. No, asi znáte z tréninku, tak ten cvik. Chvíličku tam vydržíme. Přijdeme na druhou stranu. Zase srovnám kolena. Tlačím pánu dopředu. Tak jo, pro dnešní trénink to je teda vše a pokud teda se vám něco nedařilo, určitě nám napište do komentářů nebo asi nejlepším případě natočte video, co se vám třeba nedaří a pošlete nám to, my vám určitě odepíšem. Jestli máte nějaký třeba dotaz mimo ten trénink, tak taky klidně pište do komentáře, zeptejte se a my vám určitě odpovíme. Takže ještě jedno, první informace, napište, pokud chcete nějakou radu. A druhá informace je, že uvidíme se příští týden zase tady, ale ne se mnou, budete s Vojtou, který je za kamerou teďka, takže se máte na co těšit. Takže užijte si zbytek dne a trénujte. Čau.